Já vás vítám u dalšího superového videa. Dneska se koukneme na Barboru Uhlířku, známou OnlyFans modelku. No známou, já nevím, já jsem se o ní dozvěděl, když byla v Clash of the Stars a pak už jako já jsem nějak neřešil, no, nějak nesleduju OF holky. Zničilo mi OF život? To je dobrá otázka, já jsem úplně doufal, že tady to video třeba někdo někdy natočí jako z holek, jako, protože holky to jenom předávají lidem tím způsobem, že OF je super, že vlastně není se zase stydět, že vlastně jako vydělávat na zoufalých klucích je v pořádku. Hele, na jednu stranu asi jo, pokud ty kluci za to sami zaplatí, tak určitě, ale netáhat do toho asi děti, no, to už je ta horší věc. Po skoro 4 letech jsem se rozhodla říct této platformě s Bohem. První zlomový bod, pojďme hop. Já jsem se zúčastnila pořadu Prostřeno. Když jsme vlastně natáčeli, tak to o tom jsem nevím ani mluvila, že nikde nebudeme zveřejňovat, co vlastně dělám, že si to prostě nepřeju. Oni s tím souhlasili, oni se mě na to sami i vlastně ptali. A proč pak? Proč chceš, aby to někdo viděl? Jako stydíš se za to? Jako jestli jo, tak jako nevím, proč jsi v tom pokračovala. Asi chápu. Dobrý love, asi předpokládám. Byli jsme teda domluvený, že se to do té televize nějak tahat nebude, že se to prostě nepřeje. První kudla do zad z jejich strany přišla vlastně v můj vařící den, kdy se natáčelo, tak já jsem byla při šmejdění, nebo na to šmejdění jsem byla fakt jako dejme tomu nucena otevřít tam ten můj notebook a dát tam na ukázku nějaký fotky z mojeho focení. Já jsem původně tohle jako nějak extra dělat nechtěla a nevěděla jsem moc co za ty fotky vybrat, protože fakt jsem měla většinu fotek jako se týče těch profi, jenom v prádle a to se mi takhle nechtělo, jo. Ale oni prostě... Ty vole, mohl jsem hodit nějaký v bikinách na takhle říct, hej, dělám modelku, víš co? Dělal jsi to 4 roky, asi se s tím zatím musel nějakým stylem stát, ne? Jako dělat něco 4 roky, to už je docela dlouhá doba, jako. Ale oni prostě řekli, že ať je tam dám a bylo to takový pro mě první nepříjemný, kdy jsem si řekla, tyjo, hele, tohle se mi asi jako líbit nebude. Jo, no, mě by se to taky nelíbilo, kdybych měl někomu ukazovat svoje fotky prostě zadarmo, jako ty vole. Mě jaký s***lo, jako, to chápu, naprosto rozumím, jako kdyby ti za to zaplatili, za to, že prostě se na ty fotky, ale tím, že prostě neměli to zaplacení, necítil jsi tam ty chechtáčky, tak chápu. To by mě taky nas***lo, jako. Že to bude v televizi a nevím co. No a potom přišla další prostě kudla dozad z jejich strany a to bylo, když jsem točila můj den, respektive ty moje aktivity. Já jsem měla domluvený prostě fitko, kde budeme cvičit, místnost, kde budeme mít MMA trénink, až ať se to natočí. Vysrali se na mě, že se všechno bude točit u nás na bytě a chtěli po mně prostě, aby ty aktivity, tak ty se většinou dělají, ne, u těch hostů. Ani nikam nemohli, ne, pořádně, protože to musel udělat u sebe doma. Mám takové ponětí, nebo viděl jsem pár dílů, převážně vždycky to bylo u nich doma, někdy to nebylo někde jinde, nebo myslím, že to tak bylo. Jsme s přítelem sehráli scénku, že on mě fotí v nějakém sexy oblečku. To jsem teda jako říkala, že nechci dělat, ale oni řekli prostě, že to patří k těm mým aktivitám, že to jsem to tam měla napsaný a že to prostě natočit chtěl. Ale tak jako jestli si dělal OnlyFans a jako jestli jsi tam napsala, hele, vydělávám si OnlyFans, jo, tak asi jako patří to mezi ty tvý aktivity, jako co si rádi čekala. Je to, jako jestli si tam šla, jako jestli tvoje výhovorka pro tady to je, že já jsem tam šla kvůli tomu, že jsem chtěla vařit, tak to ti nevěřím ani pít. Před jakou dobou to bylo prostě ještě o vaření, jako před hodně dlouhou dobu. No a od minulého roku se začalo na OnlyFans přidávat fakt hodně prostě holek a začali jako točit fakt poměrně tvrdý content, čímž myslím prostě po intimní partie a podobně věci. Já jsem takový obsah nikdy netvořila, vždycky jsem zůstala jenom u toho, že jsem měla vidět prostě jenom prsa a byli strašně naštvaní z toho, že si u mě zaplatili odběr a já tam tyhle ty věci nemám. A začala se potýkat fakt jako s docela nepříjemnou vulgaritou ze strany těch lidí, což mi bylo extrémně nepříjemný. Tady hodím ukázku jedné zprávy a já jsem řešila spoustu prostě jiných věcí v mém osobním životě a neměla jsem absolutně náladu a strašně mě to užíralo prostě energii, neměla jsem ani náladu cokoliv tvořit, protože jsem se necítila dobře ani ve svém těle. No a vlastně jak toho na mě bylo všeho moc, tak jsem měla úplně jako vyhoření. Vyhoření je ta největší s***ka, co se člověku může stát, taky se mi to stalo a podle mě se to stalo taky někomu z vás a je to těžká mrtvina. Chápu, jdeme dál. Po Vánocích jsem se rozhodla, že s OnlyFans úplně končím. Okay. Už jsem na to neměla energii, už mě to přestalo úplně bavit a to hlavní bylo to, že jsem si začala uvědomovat tu nejdůležitější věc, kterou jsem byť celou dobu věděla, ale nikdy jsem si ji asi tolik nepřipouštěla, a to je to, že mi to fakt může udělat strašně moc velký problémy do budoucna. Vždycky někdo může dohledat, ale asi jsem tomu dřív nedávala takovou velkou váhu, jako tomu třeba dávám teď, a neviděla jsem v tom zase takový problém. Já jsem totiž dřív si strašně žila v takové své pohádce, že si prostě udělám školu a že potom budu podnikat sama prostě na sebe a že budu prostě hrozně velký businessman a nějakou svou firmu a nevím co všechno, a že vlastně
je mi jedno, že něco takového na internetu, protože nebudu přece nikde zaměstnaná a budu ani podnikatelka a pán svého času. Yeah. Jsem si samozřejmě udělala jako představu hezkou, ale musím myslet trochu víc realisticky a hlavně co bylo. A prostě to nějak nevyšlo, chápu. Jak to je v současnosti? Proklepnu nějaký můj nadřízený a něco takového nejde na internetu, tak určitě to potom může být pro mě poměrně velký problém. A vím, že to nebudu mít úplně jednoduchý. No tak zase podle toho, na jakou pozici by si šla, jo, jako to je asi, pokud budeš reprezentovat nějak tu firmu, jo, svým vzhledem a to, tak ano, to může být docela na píču, ale jako když tam budeš dělat nějaký, já nevím, něco v kanclu, nějaký píču, tak tomu asi frérovi to bude úplně, může být úplně uprdele, jako. OnlyFans skončila, bylo to, že jsem si uvědomila pozdě, ale přece jen, i to se cení. Jo, to se cení. Uvědomila to, že je to fakt prostě průšvih pro mě, co se týče právě mojí budoucnosti a mého pracovního a nějakého kariérního života celkově. No a co bylo takovou ještě třešničkou na dortu v tom mým rozhodnutí fakt s tím úplně seknout, bylo to, že jsem odmítala být spojována s holkama, který na té platformě teď jsou a jsou nějakým způsobem i hodně vidět na sociálních sítích, protože absolutně se mi nelíbí jejich přístup k tomu, to jak to právě propagujou, to jakým způsobem si to propagujou na těch sítích a to, co prostě všude o tom říkají. A celkově ano, taky se mi to nelíbí, souhlasím s tebou. I jak je ta platforma i všude jinde jako propagovaná, že se o ní fakt jako hodně mluví a některé holky právě kvůli tomu začínají s tím OnlyFans a vůbec jako neví, co všechno jako špatného to sebou nese, protože tak to je jasný, když najednou ti každá OF holka na internetu ti o tom začne říkat, tak je to super a najednou vidíš s nima ty podcasty, jak tam borky říkají, že si vydělávají, vole, 100 000 takovýhle hovna, jo, tak jako samozřejmě, že ten člověk najednou tomu člověku trochu přepne, protože jakože 100 000, kámo, za to, že se vyfotím, ty vole, to je úplně what the fuck. Žádná práce není dokonalá, žádná práce nemá jenom pozitiva, jenže to hodně lidí nechce vidět a u OnlyFans tak převážně ty holky to promujou tak, jako kdyby to bylo boží dílo, což jako když si třeba x holakis, tak asi jako ty peníze jsou úplně na jiném levelu, jako no. Ono to sice může člověku vydělat peníze, ale ruku na srdce, pokud holka nemá hodně sledujících na nějaký sociální síti anebo není pod nějakou extra šikovnou agenturou, tak nemá absolutně šanci ten OnlyFans rozjet tak, aby si na něm byla schopna začít vydělávat fakt jako velký peníze. To prostě nejde. Já si rozhodně nemyslím, že OnlyFans je dobrá platforma, ať už pro tvůrce a ani pro vlastně odběratele. Teď jsem někde slyšela nějakou blbost, že vlastně ty holky pomáhají klukům se sebevědomím a nevím co, blbost. Se sebevědomím, hochu, ty pí. Motivátorky, ty kote, ježiši. Motivátorky. Já miluju motivační videa, ty vole, jestli ještě holky z OnlyFans motivujou, no tak ty vole. Vydělávej víc, aby si mi mohl poslat víc. Pro tu holku jenom nějaká kreditní karta, bankovní účet, ze kterého... Ale tak a tak co pro ní jinýho asi, jako, to by si lidi měli uvědomit, že prostě si někoho zaplatí a můžou na něj koukat a ten člověk není váš kamarád, ten člověk je někdo, kdo z vás vydělává peníze. Tak vím už asi, jak to funguje, plus si myslím, že jsem na té platformě byla fakt dlouho. Byla jsem vlastně jedna z prvních holek, kteří tady v Česku i založili. A myslím si, že o tom holky, kluci, kdokoliv. Pokud nechcete věnovat svůj život tomu, že budete točit nevím co, tak s tím ani nezačínejte. Jako je to fakt cesta do pekla. Moje OnlyFans koupili kamarádi mého táty. A já se upozornila na to, že to OnlyFans třeba mám. Já jsem se s tím setkala a nejenom u kamarádů od mého táty. Já si myslím, že můj táta zrovna je docela flegmatik a bylo mu to asi vždycky jedno, takže tam jsem žádnou jako zpětnou. Já bych se cítil, kámo, docela fest divně, kdyby můj kámoš si koupil OnlyFans mojí dcery. Do píče, je hrozný, kámo. Nejvíc dotazů tam samozřejmě z vaší strany bylo na peníze, kolik jsem si vydělala, jaký jsem měla průměrný měsíční příjem, kolik byl můj nejvyšší výdělek a nejnižší výdělek. Upřímně, já se celkově o penězích strašně nerada bavím s kýmkoliv. A proto chápu to, takže tady to neřekneš, naprosto pořádku, naprosto respektuju, jdeme rovnou. Stálo mi to za tu špatnou pověst? Stálo všechno za tu špatnou pověst. Tak, abych byla úplně upřímná, na jednu stranu mi to za to absolutně nestálo a na druhou stranu věřím tomu a vím to, že jsem se i díky tomu dostala někam, kde bych asi teď prostě bez toho nebyla. Dostala jsem se i mezi lidi, který bych podle mě nepoznala a nabídlo mi to i nějaký možnosti v životě, který prostě bych bez toho taky neměla. Takže na jednu stranu mi to určitě dalo i něco pozitivního a otevřelo mi to určitě nějaké možnosti, ale vzalo mi to zase nějaký možnosti. Se teď prostě mohla vrátit v čase zpátky do roku 2020 a sedělo by tady moje 19letý já, tak bych si dala pár facek a řekla bych, že ať si to nikdy nezakládám a klidně bych tomu obětovala i všechny ty věci, které mi to umožnilo a díky kterým asi možná i teď jako jsem tam, kde jsem a tak. Už bych to znova nezaložila, ale stalo se
prostě s tím teď už nějak žiju, mám nějakým způsobem asi pošpiněný jméno. Je to hezký, jo, respektuju tady to, že si s tím skončila naprosto. Nekupujte si OnlyFans, na to, radši si zapněte to skvělý por, jako místo asi tady toho, no, jako než abyste platili nějakým holkám, který vás ještě namotávají, no extrém. Je jedno, mějte se hezky, mějte se krásně, užívejte, skládejte básně, dejte like, dejte odběr, sdílejte a uvidíme se u dalšího videa. Čest pic.